Zdravíčko, dámy a pánové, já jsem Varmi a vás vítám u dalšího videa. Dneska tady pro vás mám úplně speciální video se speciální hrou. Dneska jsem si pro vás připravil hru Original War. Tahle hra vyšla v roce 2001 a já jsem s touhle hrou v mládí strávil hrozně, ale hrozně hodin, i když jsem měl jenom demo, kde ani pořádně nešla hrát kampaň, tak stejně mě tahle ta hra bavila, protože měla neuvěřitelně dobrou grafiku na tu dobu, byla to super strategie a hlavně tam byl český dubbing a jelikož já jsem moc neuměl anglicky, spíš vůbec, tak jsem si ten český dubbing neskutečně moc užíval. Tahle hra je starší než většina z vás, co koukáte na tenhle channel a já doufám, že se vám bude líbit. Je to takový trošku nakouknutí do historie, co jsme třeba hráli my, starší za mlada. Doufám fakt, že si tady tu hru užijete stejně, jako jsem si užíval já, když jsem byl ve vašich letech. Já si užiju určitě, i když jsem o trošku starší a fakt doufám, že tady té hře dáte šanci. Pokud byste chtěli další videa z Original Waru, tak nezapomeňte dát palec nahoru, protože podle toho já se vždycky řídím, jestli chcete v téhle hře pokračovat, jestli z ní chcete třeba sérii. Já uvidím, jestli si tuhle hru, když tak zahraju za kamerou, a nebo si ji zahraju tady na kameru s váma, bude záležet jen a jen na vás a já už to nebudu dál okecávat, dáme tady kampaň, můžete si vybrat, jestli chcete ruskou nebo americkou stranu, začneme za ruskou, pokud se vám tady ta hra bude líbit, tak přejdeme potom i na tu druhou stranu a ukážeme si kampaň i za druhou stranu a já už to nebudu dál okecávat a vy všichni si užijte začáteční takový intro, aby vás to vůbec zavedlo do děje tady té hry, takže si to užijte na tu dobu, je to fakt hrozně promakaný. Když mi poprvé řekli o téhle misi, myslel jsem, že je to vtip. Všichni jsme už někdy slyšeli o cestování do minulosti a stroji času, ale teď o něm mluvili renomovaní vědci a generálové a tvrdili, že to jde. Nedělali si legraci, viděli Eon. Eon byl nalezen v sibirských pustinách během první světové války. Naštěstí ho objevil jeden z našich lidí, plukovník Emerson. Dopravil stroj domů do státu, kde ho označili jako přísně tajný a odvezli ho do oblasti 51. Naši vědci brzy objevili, jak Eon oživit. Zároveň zjistili, že cokoliv se do něj vloží, prostě zmizí. Po pokusech s radioaktivními izotopy nakonec odhalili jeho tajemství. Eon je stroj času. Možnosti jeho využití jsou dalekosáhlé. S jeho pomocí můžeme vymazat každou tragédii v naší historii. Ale i když jsme věděli, co by Eon dokázal, nemohli jsme ho použít. Neměli jsme palivo. To, které v něm bylo nalezeno, se spotřebovalo během experimentů a jeho složení nebylo nikdy odhaleno. To byl konec. Až do chvíle, než byl objeven Siberit. Tato sloučenina obsahuje prvky, které byly do té doby neznámé. Když ho geologové na Sibiři našli poprvé, domnívali se, že je radioaktivní, protože byl na dotek teplý. S obavami ke vzorku přiložili Geigerův počítač. Ten však ani netikl. Později v laboratoři dali malý kousek Siberitu do nádoby se studenou vodou. Voda začala vařit tak divoce, že se nádoba doslova roztrhla. Úlomek Siberitu ležel uprostřed té spouště bez viditelné změny. V přítomnosti Siberitu se vodíkové atomy vázané ve vodě spojily v helium, což uvolnilo obrovské množství energie. Najednou jsme měli v rukou katalyzátor nukleární fúze a tím pádem víc energie, než kdy lidstvo bude potřebovat. Má to ovšem jeden háček. Zásoby Siberitu jsou uloženy hluboko v zemi na Sibiři, v Rusku. To byla ta chvíle, kdy jsem byl zařazen do expedice Globemine. Naším prvním úkolem bylo vytěžit takové množství Siberitu, aby mohl Eon podniknout několik cest. Náš druhý úkol byl složitější. Zkoumání Eonu prokázalo, že jakmile je stroj aktivován, přenese všechno, co se nachází uvnitř, na přibližně stejné místo, ale o 2 miliony let nazpět. Země vypadala tenkrát jinak. Ze Sibiře na Aljašku mohl člověk dojít po souši. A právě v tom spočíval náš úkol. Vydolovat obrovské sibirské zásoby Siberitu a přemístit je na Aljašku. Sice tomu budeme muset věnovat zbytek svého života, ale až nastane éra lidstva, Siberit bude ve Spojených státech. Příkaz k odletu může přijít každým okamžikem. Přede mnou už bylo odesláno 20 vojáků. Ale to ještě neznamená, že budou na Sibiři první.
Eon pracuje s jistým rozptylem v čase i prostoru, takže můžeme skončit kilometry daleko od sebe v rozpětí několika let. Ještě o jedné vlastnosti Eonu se musím zmínit, totiž že lístek na něj není zpáteční. Tenhle vlak jede jenom jedním směrem. Proto do expedice vybírali lidi jako jsem já, oddané armádě a vlasti, bez jakýchkoliv příbuzných. Lidi, kteří tu nemají nikoho a nic, co by nemohli oželet. A pak jsem včera potkal ji, majora Joan Fergusonovou. Patří k vědecko-technické sekci, která naši expedici sice zajišťuje, ale neodlétá s ní. Měl jsem pocit, jako bych ji znal celý život. To jsem celý já. Když konečně potkám tu pravou, prošvihnu to o 2 miliony let. Ale už je příliš pozdě na to, abych odstoupil. Chystám se vkročit do Eonu. Můj život tady za okamžik skončí a bude pokračovat před mnoha, mnoha lety. Připraví se skupina 9. Donaldsonová, Williams, Macmillan, Sikorsky, Phillips, Grant. Jděte k Eonu. Tak, už je to tady. Budeš mi scházet, Johne. Třeba by ses mohla nechat přeložit. Moje práce je tady. Já vím. Škoda, že jsme se nesetkali v nějaké jiné době. Třeba se ještě sejdeme. Dej na sebe pozor. Ty taky, Joan. Tak jo, viděli jste to krásný intro. Fakt v té době, kdy jste viděli takovýhle intro, tak to bylo něco neskutečného. Tady máme našeho hlavního hrdinu, Johna Macmillana. Nebudeme hrát jenom za něj, je to klasická strategie, budeme tady stavět baráky, budeme tady hrát za větší počet jednotek. Vždycky, když bude nějaká část toho dubbingu, třeba kousek nějaký cutscény, tak do toho nebudu vůbec mluvit. Nechám vás si to užít, protože já jsem si to v té době fakt taky neskutečně moc užíval a věřím tomu, že vy si to užijete úplně stejně se mnou. Nikdy jsem nehrál tady tu americkou část, protože jak už jsem říkal... Kdo se na to necítí, ať to řekne hned. Nechceme tam nikoho, kdo není stoprocentně odhodlaný. Kancelářský keci. Odhodlání chlapa se neměří na procenta. Ale na centimetry, co si Korský? Do toho taky. Jak už jsem říkal, tak jsem měl dřív jenom demo a to byla jenom nějaká taková ta ruská kampaň, nemohl jsem z té americké strany vůbec hrát a ještě to bylo jenom pár misí a hrozně moc mě to zaujalo, tak já doufám, že to bude bavit i vás, dnešní generaci. Já vím, není to Fortnite, ale je to trošku něco jiného a občas je potřeba si od toho Fortniteu trošku oddechnout, takže vstoupíme do Eonu a ještě přesuneme se 2 miliony let. 21. století. Nádhera. Od zrození času sem nevkročila lidská noha. A ještě další 2 miliony let sem nevkročí. Tady poručík John Macmillan. Očekávám rozkazy. Alfo, slyšíte mě? Alfo, co je to s vámi? Tady poručík Macmillan, slyšíte? Okamžitě přeruš vysílání. Díky za to přivítání, kdo... Slyšel jsi mě, vojáku? Drž hubu a hejbni kostrou, až si pryč z místa přistání. Identifikujte se. Varuju tě naposledy. Jestli chceš zůstat naživu, rychle někam zalez a nevystrkuj hlavu. Jestli chceš zemřít, zůstaň tam ještě chvíli stát a tlachat. Do prdele, co to má znamenat? Hlavní cíle přežij. Hlavní cíle přežij, OK. Tak budeme se snažit přežít, tak tady asi ne. Tamhle je. Dostaň tady ho. Asi ne. Zkusíme zdrhnout někam na druhou stranu. Jak říkám, nikdy jsem tady tu část nehrál, je to úplně poprvý. Zkusím zdrhnout někam sem. Vypadá to, že tady nejsme asi sami, těch 2 miliony let před naším letopočtem. Nedosažitelný cíl. A já nevím, jestli se to nedá nějak zrychlit, že by ten pohyb, že by nějak třeba běhal rychlejš nebo něco takovýho. To asi nejde. Poslouchejte, v té oblasti jste celkem 3. Sformujte skupinu a postupujte na severovýchod. Opakuju, postupujte na severovýchod. Pokusíme se vás odtamtud dostat. Co se tu děje? Kdo po nás jde? Pašte se ve vysoké trávě a vyhýbejte se cestám, nebo vás najdou. Ptal jsem se vás, co se tady sakra děje. A kdo jste vlastně vy? Jsem plukovník Paul. A jestli se ti podaří dostat se na Alfu, budeš mít průser, vojáku.
Řekl jsem ti, že nemáš používat rádio. Nepřítel chytá náš signál. Ještě chvíli to zkoušej a je po tobě. OK, dostaň se do pravého horního rohu mapy, pokus se spojit síly s dalšíma dvěma muži v oblasti a probít se společně. Tak jo, tak zkusíme to tady nějak prozkoumat, říkal... Identifikujte se. Nestřílejte! Já ti neublížím, kamaráde. Chci jenom vědět, jak se jmenuješ a o co tady jde. Desátník Bobby Brandon, pane. Co se stalo? Nemám ponětí, pane. Vstoupil jsem do Eonu a najednou po mně začali střílet. Ale kdo k čertu? Nečekal jsem, až se mi představí, pane. Měl jsem co dělat, abych zůstal naživu. Ta rána vypadá škaredě. Potřebuješ pomoc. Fajn, zavolejte sanitku. Dostanu tě na základnu Alfa, tam tě dají dokupy. No jo, už jdu. Jak já miluju ten dubbing. To je úplně brutální ten dubbing. Máme se dostat až sem do pravýho horního rohu mapy. Máme tady teda jednoho, co jsme ho potkali a teď to chce ještě potkat alespoň jednoho. Jasně. A budeme mít splněný i vedlejší cíle. No jo, už jdu. Já vůbec nevím, kam teďkom bych měl jít, jestli jasně. Vůbec se může jít tady přes nějaký ty hory. Jasně. Tady tudy jasně. To asi nepůjde, protože tady asi budou oni. No jo, už jo, jdu. Tak tady tudy to asi nepůjde. Možná až projede. Možná až projede, tak bychom tam mohli někam přeběhnout na druhou stranu. Jak to nemáme prozkoumaný tu mapu, tak je to hrozně těžký, protože jsem to fakt nikdy nehrál tady to. Je to... Pojďte přímo na sever, posíláme vám na protipomocný oddíl. Dostaň se do středu mapy horního okraje. OK, OK. Já vím, že tady ty opice, tak některý taky jakoby na nás můžou zaútočit, ale... Neposlouchejte je, je to past. Pokračujte severovýchodně, opakuju severovýchodně. Pokusíš se navázat spojení rádiem? Asi ne. Věříš-li druhému hlasu, zaměř ke středu horního okraje mapy. Věříme asi prvnímu. Ty nás v tom nechali, co? Prej postupujte na severovýchod. Jak ho asi tak mám najít, co? Poručík má kompas. Je to jediná informace, kterou máme, tak se jí držme. Tak jo, už jsme tři a půjdeme teda na ten severovýchod. To vypadalo víc věrohodně, než tady na ten sever. A budu věřit tomu, že náš instinkt to určil dobře, jak říkám, nikdy jsem to nehrál, vůbec nevím, ale je super, že jsou tady takhle ty alternativní konce, že prostě můžeme jít na severovýchod, můžeme jít na sever, jako by se stalo. A tak dále. Jo, už jako by se stalo. Joha, tak tady asi ne. Do boje. Tady asi nemáme jít. Jasně. Protože tady to nebudou naši, tak půjdeme na ten sever, tak to bylo možná, tam to bylo fejkový. Wow, tak to je fakt hustý. To jsem nikdy nevěřil tomu, že ta hra bude takhle promakaná, tyjo. Jako fakt z toho dema, co si tak matně pamatuju před nějakýma těma 10 lety, když jsem to hrál, tak mi to přišlo hrozně super. Tady to byla past. Ale tam byli taky nějaký ty jejich vojáci. Tak to je divný. To je divný. Tak jeden to bohužel nepřežil, ale tam byly taky nějaký ty jejich. Nevypadá moc přátelsky. Máme tu Američany! Potřebujeme pomoc! Konec skrývání, do nich! Natrhnem jim prdel! Okay. Jak já miluji ten dubbing. Není na naší straně. Jako by se stalo. A oni nám teďko jdou záda. Do prdele! Oni nám teďko jdou záda, takže to asi nevyjde. To být vážné. A nevyšlo to. Nechali jsme se trošku nachytat tady tím fejkem, já jsem totiž myslel, jak proti nám tady vyběhlo to enemy, tak jsem myslel, že tam to bude ten fejkový konec. A nakonec jsem šel do toho prostředka a tam jich bylo víc, takže zkusím dát rychlej restart. A mám tady začátek té mise, takže teď už vím, co mám dělat. Já to udělám až do toho konce a pak se vám ozvu. Tak jo, jsme tady, teď už to snad v pořádku dáme. Potřebujeme pomoc! Konec skrývání, do nich! Ano, pane! Jako by se stalo? Teď už to snad dáme v pohodě. Tak, dobrý. A jsme tady. Jinak přišel jsem na to, jak tu hru zrychlit. A dostali jsme všechny medaile. Bez nahrávání, to je medaile i za to, že jsem si tu hru nenačet.
A tady to byla naše první mise. Doufám, že se vám tady to první začáteční video ze hry Original War líbilo. Pokud jo, nezapomeňte na něj hodit palec nahoru. Pokud jste tady u mě nový, tak si nezapomeňte dát odběr a vedle odběru zvoneček pro oznámení. Napište mi do komentářů, jestli byste chtěli třeba další ukázku z tady té hry. Já si myslím, že si to tahle hra rozhodně zaslouží, ale záležet bude jen a jen na vás. To by bylo všecko z tohohle videa, takže i tady to video nesmíte zapomenout zakončit naší krásnou a jedinečnou větou a hlavně mějte se krásně.